nějaký z Sloukins a dneska vám chci dělat takový malinký house tour. Takže lidi. Takže první teďka PlayStation, jo, to jsem dostal knížkové, to je PlayStation 4, ovladač. A lidi, mám tady ještě mikrofon, jo, na ten budeme natáčet, tady budeme potom počítač, a tady mám moje světlo. Tady si dám takhle mobil, jo lidi. A lidi, mám tady ještě, tady mám lidi křečka, jo. Já vám ho klidně vyndám. Počkejte, já ho vyndám. Okejte. Tady to je můj křeček, lidi. Je fakt roztomilej. A napište mi do komentářů, jestli lidi máte taky nějakýho křečka, jo? Takže teďka, tady máme nějaký hry, tady mám knížky, jo? Tady mám nějaký knížky, tady mám nějaký hry na počítač, vám ukážu. To je takhle to. To je za hru, já nehraju. Jo lidi, to jsou nějaký, nevím, co to je za hry vůbec. Potom tady mám na PlayStation. To mám tady hezky vytáhnu, no. Takže první, co tady mám, takovou Ruston Dort, nevím, co to je. Mám tady FIFA 22, tu hraju docela dost. Mám tady tu hru, to nevím, co to je. Potom tady mám tady tu, to taky neznám. A potom tady lidi, co jinýho, GTAčko. Jo lidi, počkejte, já to tady jenom uklidím a jdu vám ukázat další. Takže lidi, potom tady mám vlastní sbírku, kde sbírám nějaký věci. Jo, tady jsou takový malý tik-tak. Jo lidi, tady mám náramky, tady mám Rebel, Mirai, FNDIS. Lidi, potom tady mám Bluetooth reprák, tady mám 2 Prime, který nepiju, ale já jsem se koupil za své peníze. Potom tady mám sluchadla. Čekajte, mám tady sluchadla. Potom tady mám buď Rebel, novičku. Potom tady mám Kazmovou kartičku, že vám si ukážu. Jo, já jsem tam filmu nebyl, jenom jsem ji prostě dostal. Tady lidi nemusíte koukat, co to je za zbraň, to je fejkový, jo. A potom tady mám sluchadla, tady je další drátový, tady mám potom nějaký panáček, tady mám Brawl Stars, tam mám knížku v plamenech. Jo lidi, a to je asi z mého house touru, asi úplně lidi všechno. A jestli chcete další video zase s editorem, tak to, lidi, jsem to chtěl říct. Tak se těšte na další videa, jo lidi, a zase u dalšího videa. Čau, čau, čau.